Ale víte, co je základ, jo? Teď si uděláme plán trochu. No já myslím, že Bylo na čase. Čepička zapa. Prosím vás, až to dostavíme. Jakože má fakt uši. Jseš to ty? To zkazil, úplně smál. To jo, víte, proč se to tak jako, že padá? Protože to tak Máte někdo ten foťák? Pojďte, dokud to stojí. nepadá to, takže to padá. Tady ti pryč! Chápete, podívejte se na to z téhle strany. Je to asi tak jako, že takhle. No, jako chce to vyvážit na druhou stranu. Já bych začal stavit asi tak jako... No, tady. Tady bych to dával. Nebo tady kam. Ne, nestrkej, teď už musím dostat takhle. Bára tady takhle zůstane a my jdem. Nesměj se hlavně. Prosím vás, jakmile to dostavíme. Utíkáme ještě spadne. Počkej. Přestaňme to. Tak sundejme patra, sundejme patra. Nesundavě, hovno, spadne, vole. Nikdy žádný patra. Hele, ono to vypadá. Dobře, tak držte tak. Já si připadáme k kýze. Počkej, ono to padá, ne?